Znám všechny tak nějak české fakulty. Poněvadž ta psychologie je česká taková hodně obecná. Ty přírodovědní obor, anebo potom všechno třeba, když to je na filozofických fakultách, tak to je potom... Prostě hodně tak nějak práce s klientem, hodně takové ty i terapie a takové. Dělají hodně nové přijímačky, jsou nějaké nové obory, kde jste se tak můžete čekat. Tak říkali, že vy máte takovou výhodu, že jste vlastně dělali ty přijímačky, i když jste měli stresy a všechno, tak aspoň jako ty věci. Žádně nevíte a je to úplně super. Já si se vám líbím to a tak, potom vám to dá, že se to nečte. Já určitě to bude lepší. Ale taky si nás měsícem tam byl pan Babiš, to pak zajímavé, je to super, že v těch předmětech. Nicméně o tom, jak je to přínosné pro studenty, bojí i ten fakt, že v podstatě se do ní zapíše. Máme tam nějaké faktické věci, které jsem jste naučitelé. Já jsem třeba se v produkci z Kršpustu, je tam pan. Je tam prostě druhý kruh, já jsem to jsem nechci vzkazovat nějaký jiné místy nebo vysoké školy, ale byl jsem třeba na a tady vidíte, že máme přijímáno různé teploty vybavené, abyste z toho seminární práci. Tam jsou problémy nějaké. Většinou si třeba dělá. No a potom se rozhodne, jestli je vás dost. Já můžu, protože to stojí skoro 4 litry, tak to mělo nevždy je. To ne. Jo, když se rozhodnete pro nebo pro, tak vlastně v těch seminářích vyplňujete ty testy, tak jak je to u toho FCI. Co se týká taxonomie, díky jsou malo. Probírá úvod do počítačových sítí, pak se... ...s Kristýnou Němcovou, které je 4C. No a pak je tady samozřejmě ústní část, která je, že prostě všechny tyto čtyři schopnosti jsou zaměřené třeba na práce. Příklad, třeba, zpracujte jednu vyučovací hodinu jako myšlenkovou mapu. Nástroje k tomu rozhodování budete používat. S kým to budete konzultovat? Na co se budete ptát? Kde budete hledat informace? Jak budete vážit ty informace, které získáte? Musel jsem o gymnázii, aby se věděli. Takže to jsou naši studenti, se dozvěděli něco navíc. A když jsem teď dotazovala, jsem se do druhého ročníku.